Hezký den, vážení diváci. Vítám vás v den 29. dubna 2020. Je to už 6 let od vydání prvního videa na kanálu Metrobusu. To první video byla recenze zastávky Sklářská a od té doby už jsme vydali skoro 200 dalších videí. Vydáváme v podstatě každý úterý poslední dobou, dřív to bylo každý 14 dní a další pořady ještě do toho, ale nejsme teďka tady od toho, aby jsme se ohlíželi na dalekou historii, ale aby jsme se podívali na blízkou historii a shrnuli, co se nám za poslední 6. rok Metrobusu povedlo. Je to pěkně velký číslo a to taky znamená, že rosteme. Například jsme vydali dalších asi 11 recenzí, a to jednak zastávek, který vede RAF, zejména, ale taky jsme přijali třeba Myšáka, nebo našeho scénáristu Osamělého vlka, kterého moderují různý další lidé, jako je Pepas, Anlex, nebo Županič, který ho uvidíte snad za pár týdnů. A taky recenze Mostu, taková krásná, unikátní série, kterou jsem založil já, ale krásně si ke mně přidal Honza, nebo Dan. Dál nám pořád jde Express, kromě letních prázdnin, kdy jsme mejvali pauzy, tak vydáváme opravdu každý 14 dní novinky z pražské dopravy, i středočeské, i se někdy díváme třeba na dálkovou železniční dopravu nebo nějaké zajímavosti z dalších měst. Tuto sérii, jestli jste si nevšimli, vede Dan, takže tomu také děkuju. A děkuju samozřejmě moderátorům a všem scénáristům, protože Express poslední dobou děláme tím stylem, že se na něm podílí vždycky několik scénáristů najednou a ty jednotlivý článečky píšou různí lidé. Ostatně tam vidíte taky podepsaný, takže to jsou oni. Vydáváme zajímavou sérii Komentář. Jsem rád, že se kromě mých úžasných komentářů například o změně názvu Pražské integrované dopravy, která se naštěstí neudála, nebo ohledně krize Arrivy a jejich vlaků, která se podle mé předpovědi udála, nebo ohledně zaniklého teda nástupiště ztraceného ve Vršovicích, což je mimochodem jedno z nejsledovanějších videí za poslední rok na Metrobusu. Tak kromě toho komentáře taky píšu už další lidé. Například Dan napsal velice zajímavý komentář o situaci s řidiči u dopravního podniku, anebo RAF se věnoval znělkám na nádražích. To je velký téma, docela mi líto, že to jeho video nemá takový úspěch jako třeba nástupiště ve Vršovicích, který je mnohem méně důležitý téma. Protože když sledujete ten aktuální vývoj, tak se docela dost lidí vzpírá vůči tomu, že se ruší nádraží znělky. Správa železnic prohlásila, že od blízkého prosince budou všechny znělky pryč a prej dokonce upraví hlášení, že ho nějak zkrátějí. Tak doufám, že by se to ještě třeba mohlo změnit, protože hlášení se určitě dá zkrátit i bez toho, aby se rušily znělky. Dál jsme vydali 3 zahraniční vlogy. Děkuju všem 3 účastníkům, kteří nám ukázali zajímavý zákoutí. Vydali jsme tematické video, 2 tematická videa o metru D, kterých se zhostil Dan, takový velký téma. To se těžko zaobírá a teďka dokonce jedno malinký video o železnici v Michli. Tak v těch videích taky rozhodně hodláme pokračovat, brát různý další velký témata, možná třeba železnice na letiště, nebo další nějaký železnice, nebo jestli budou nějaký i neželezniční dopravní stavby. Když tramvaj už jsme probrali v adventním kalendáři, no. Uvidíme. Věnujeme se taky výlukám. Měli jsme tu krásný, díky nedostatku řidičů autobusu, tu máme krásný tramvajový výluky, například na Braníku, nebo na Vysočanský. Uvidíme dál i výluku na Barandově, která je taky zajímavá tím, že je tam oddělený provoz tramvají, respektive ještě bude o letních prázdninách. Tak tyhle ty všechny videa nám vycházely poslední rok na Metrobusu. Skoro každý týden, skoro každý úterý, plus Express ještě navíc. Teďka nám jde vlak, takže mě asi neslyšíte. Už mě asi slyšíte, ale jede další vlak. Tak, aby jsme nebyli jenom u pravidelných videí, spustili jsme v posledním roce 2 krátkodobé série.
Jedna z nich je očima metrobusu. To byl hodně zvláštní experiment, ve kterém jsme nepracovali tak odborně a tak velkolepě jako u jiných videí, ale řekli jsme si prostě jenom tam střelíme každý svůj názor rychleji. Takže to bylo pěkně kontroverzní, protože každý měl trochu jiný názor, ne všichni ho měli na každý téma propracovaný, protože jsme si řekli, že všichni odpovědi na všechno, což samozřejmě nebylo úplně vůči všem tématům fair, ale aspoň jste se dozvěděli, kdo všechno na metrobusu pracuje a co všechno nás zajímá anebo nezajímá. Tuhle sérii asi nebudeme v tomhle roce opakovat, už nemáme tolik témat, který bychom byli schopni takhle pojmout, ale třeba zkusíme podobnou formou získat nějaký jiný respondenty, než jsou jenom redaktoři metrobusu. No a druhá série, kterou jsme už v druhém roce spustili, druhým rokem spustili, je adventní kalendář, ve kterém jsme si teďka vzali víc než dost. Vzali jsme si všechny tramvajové tratě v Praze, které jsme rozdělili na 24 dílů. To jsme skoro nezvládli, ale zvládli jsme to, jak jste viděli nakonec. Ale bylo to pěkně hodně. No, když zkusíme zase na příští adventní kalendář si dát nějaký menší cíl, nějaký menší zajímavosti, ale přemýšlíme o tom, co by se dalo ještě takhle v tomhle formátu zpracovat. To je k videím všechno. Ovšem metrobus nejsou jenom videa. Působíme na dalších sociálních sítích. Na Instagram dáváme novinky, které se nevejdou do Expressu, nebo nějaký, který třeba nestihnou Express, protože Express má taky nějakou závěrku. Dáváme tam zákulisí z natáčení. Pak máme náš web, který se před několika měsíci rozrostl o dvě záložky. Jednou z nich je právě adventní kalendář s tramvajovými tratěmi, kde jsme udělali krásnou mapku, interaktivní. To znamená, už nemusíte hledat v seznamu videí tu vaši oblíbenou trať, ale stačí se podívat na mapu a normálně si rozkliknout zrovna, na kterém místě byste se chtěli podívat, co jsme o té trati řekli. No a druhá záložka je mapa všech videí. Ta už není tak designová, ale zase hustá v tom, že má opravdu všechny videa, které jsme od začátku metrobusu natočili. Teda ty, který mají nějakou polohu expresy, který byl natáčený ve studiu, tam nejsou. No. Logicky je to mapa. Takže doporučuji, pokud máte třeba nějaký oblíbený místo a myslíte si, že jsme z něj ještě nenatočili nějaký video, tak koukněte se na mapu, třeba tam nějaký starý video bude. Kromě toho jsme uspořádali několik akcí po Praze, respektive v posledních 365 dnech to byla asi tak jedna akce, což byla oslava narozenin smyčky Dlabačov. Ještě měsíc předtím jsme se účastnili velkolepě na autobusovém dni PIT v autobuse Arany. S těmito akcemi máme ještě mnohem větší plány než minulý rok. Tento rok, ale bohužel samozřejmě asi vidíte, v jaký jsme době, tak na jaře se nám teďka nic nepovede, ale podle současných informací by se den PIT měl konat zase v září a tam to bude větší než kdyndy. Takže zbývá na čase, abych poděkoval všem lidem, co pracují na metrobusu. Já zkusím vyjmenovat a jestli na nějakýho zapomenu, tak mě nebude mít rád. A teďka by mě to mohlo přerušit, protože jede vlak. Ne, dobrý. Tak jedem. Děkuju Danovi, děkuju Rafovi, děkuju Alexovi, děkuju Fradovi, děkuju Michalovi, děkuju Honzovi, děkuju Tadimu, děkuju Dexovi, děkuju Martinovi, děkuju Županičovi, děkuju Mišákovi, děkuju Pepasovi, děkuju osamělému vlkovi, našemu scénáristovi. Je to správně? Ondrovi? Děkuju Ondrovi, pravda. No, i sobě děkuju. Děkuju taky vám divákům a zejména těm, kteří nás sdílíte, protože rosteme nejenom naším týmem, ale i naším počtem diváků. Sledujete nás i na webu, i na YouTube. A když se vám nějaký video líbí, tak jsme hrozně rádi, když ho sdílíte. Ono to má i třeba pro vás tu výhodu, když ho sdílíte, že se to video dostane víc lidem a má víc zhlédnutí a my vidíme, že je lepší, takže ho natočíme znovu nějaký takový video. Tím můžete vlastně hlasovat, který videa jsou lepší. To je to, co vám můžu slíbit do budoucna. Budeme vydávat stále co nejvíce videí a stále co nejzajímavějších.
A teďka už jenom na vás, abyste si otevřeli komentáře, pokud jste dokoukali až do konce tohodle narozeninového videa a napsali, co byste třeba chtěli, nějaký nápad na další videa, nebo co byste nechtěli, jestli vám přijde, že se moc věnujeme nějakým tématům, který jsou zbytečný, který na nás kanál nepatří. Takže děkuju, že nás sledujete. Toto byl 6. rok Metrobusu, čeká nás 7. rok, 2020/2021. A doufám, že vyjde aspoň 50 videí v dalším roce. Mějte se hezky. Ještě než odejdu, jsem vám chtěl říct, děkuju, že jste si všimli, že nemáme na některých videích roušky, ač byla zavedena povinnost venku nosit roušky, ale naše videa většinou nevznikají ze dne na den. Většinou vznikají aspoň týden, některý videa třeba 2 týdny, některý videa třeba 2 měsíce. Metro D třeba konkrétně vznikalo asi 1,5 roku. To znamená, pokud se ve středu zavede povinnost nosit roušky a za 14 dní vyjde video bez roušky, pravděpodobně, teda spíš zcela určitě, bylo natáčeno ještě předtím, než byla tato povinnost zavedena. Stejně tak, až ta povinnost skončí, tak pravděpodobně ještě nějakou dobu uvidíte videa s rouškama, protože jsou natáčený v době, kdy je povinný nosit na ulici roušky. Ale když vám to říkám, tak jste si jistě všimli, že toto video, ač je natáčeno v dubnu, tak na něm nemám roušku, protože od soboty 25. vyšlo nařízení, podle kterého nemusíte nosit roušky v parku a v přírodě, pokud jste alespoň 2 metry od ostatních lidí. Takže jsem to využil.